Takže milí dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a poprvé si dnes můžete všimnout, že natáčím absolutně první unboxing na tomhle kanálu. Já jsem Alfie, pokud mě ještě neznáš, a dnes budu dělat unboxing na křeslo jménem Mortillo Diverti. Tak dámy a páni, pokud mě neznáte, tak jsem docela žebrák poslední dobou a poslední 2,5 roku sedím na tomhle křesle, už se tomu dá v tak říkat, a to křeslo je významné hlavně tím, že se na něm nedá poslední dobou vůbec sedět. Asi takhle to funguje, jo? Každopádně tohle křeslo jsem si nekoupil, našel jsem to u konťáku, mám takový pocit, že tam, kde jsem ho nalezl, to taky skončí. Každopádně už jsem vzhledem k tomu, že poslední dobou mě tak strašně bolely záda a důvody byly dva. Skurvená postel, skurvený křeslo, takže jako první jsem začal křeslem. Takže máme to kurva tady. Je to těžké 22,5 kg, takže se do toho kurva pustí. Každopádně stalo mě nějakých ani ne 4000, takže doporučuju, pokud chcete židli podobnou DX Raceru, tak si myslím, že jsem v tomhle případě neudělal špatně. Teda doufám, že jsem neudělal špatně, protože to teprve zjistíme. A doufám, že to bude i fungovat tak, jak to má. Takže se na tom bude dát sedět. Neuvěřitelně. Takže, tu máme teda hotový, perořezek už dále potřebovat nebudu. Ty vole, takhle velký balík jsem se ještě neotvíral do prdele. Takhle velký nebyla nasaděný krabice mého počítače. Jo, mimochodem sorry, že zvuk bude tak trošku na hovno. Ale tak to víte, nahrávat z toho mikrofonu při takovýhle pohybnosti je absolutně na hovno, protože tam by byl pořád jenom šum a jenom šum, OK? Takže teď máme nějaký tutoriál. Aha. Takže jako první slož židli, jako druhý seď na židli, no tak to je fakt kurva super. Dobrý, tak si tady necháme. Kurva! Kajův Beyblade! Pitelný, ochu, nějaký sluníčkář, který na mě asi bude dneska účinkovat. Jako za války. Takže tady máme ten Beyblade teda. Je to trošku zaprášený, no zaprášený to je jako hovado. Takže doufám, že to bude kurva fungovat, každopádně zvuček je dobrý. Jo, takže pokud budete chtít dělat nějaký shuriken z Naruta, pokud někomu to můžete hodit po nějakým cikánovi a máte zaručenou výhru. OK? Takže to odložíme. To jsou senzory z úžasňákových, nebo z Actionmana. Ne, to jsou opěrky. A už myslel, že to je sonar z Actionmana, kurva. Dobrý, takže to je první opěrák. Dobře, že tady je páčka, která funguje úplně stejně jako ta páčka pod prdelí. A nefunguje. Kurva, prdel. Už to funguje. Potřebujeme tady jenom trošku cít. Tak, auto. Jasně. Tak, tady máme druhou, part 2. Kurva, tak to neleze. Už to leze. Dobré, funguje taky. Tak, co tady máme? Už tady máme toho Briana O'Connora. Tak jo, co to je? Kurva, co to je do piči? Nějaký shuriken nebo co? What the fuck? To je ten mechanismus, OK. Tady máme sraček, který absolutně nepotřebujeme. Každopádně jako první, což mě absolutně zaujmulo, tak to je právě tohle ten poštářek. Sice ten si nejspíš na tu židli stejně nebudu dávat, ale tak dobře. Je to hezký. Ty vole, dobrá koženka, kámo. Já si myslím, že když chcete usnout, tak se tohle z toho hodí jedna básem. Ovšem musíte počítat s lehkým poraděním očí, protože to je docela pressure on my eyes. Tak, co tu máme dál? Takže tady máme poštářek, máme tady Beyblade, máme tady dvě opěrátka a to nejdůležitější, dámy a páni, je samotné závodnické křeslo Briana O'Connora. Takže, jak se to má? No to vlastně není to nejpodstatnější. Nejpodstatnější je celá tohle židle, tak dobře, záleží na tom, jaký priority si určíš, chlapče. Koukněte na tu kvalitku. Jako je to celý, je to dobrá kůže. Voní to jak nový auto, což je úplně super, připravám si jak v Lamborghini nebo nějakým tuningu, tu nějaký Ryomare, tady bude asi trošku.
Každopádně tohle je plast. Zdá se mi takový levnější, což by nemělo škodit, protože hele, připoutávat se z té židle stejně nebudu. Jo, bude to fungovat, si myslím, chlapče. Akorát si budu muset asi trošku otřít, protože by mě zajímalo, kdo si o to otíral předtím. To dáme stranou, pak tady máme další část této výborné židle. A to je další polštářek. Mě docela zajímalo, jaký tlak mají ty popruhy. Tak, tady máme další polštářek. Tohle ten máme, a hele, to jsem netušil, že k tomu dostanu zdarma padák do prdele. Vyzkoušíme. Tak, připojďte se. Tak, a můžu jít skákat. Je tu určitý riziko, že se ten padák někdy bude otevřít, takže já bych to radši zkusil až na konci. Každopádně, pokud někdo máte nerad ty podprdelní polštářky, což je v podstatě, bych to ukázal, jako tady máte prdel, jo? A tady se má asi přijít, tuším, že takže o to se má opírat takhle ta prdel. A tady máte vlastně jakože to opírátko zad. A tady si dáte prdel a nevím jako konkrétně k čemu tu je. Protože já tu prdel prostě mám až přímo v té židli, jo. Takže nevím, jako někomu se to asi může zdát pohodlný, mě ne. A každopádně tady máme zip na zadní straně, takže pokud to někdo chcete využívat jako takovou malou brašničku, není problém, můžete vyrvat z toho ty píčoviny, co vycpávají celou tu vycpávku. A můžete to používat třeba jako kabelku, můžete to používat jako nákupní tašku, můžete to použít jako padák, můžete to používat jako posilování. Jo, už cítím jak sílím. Ta židle je kurva multifunkční do prdele. Jsem nečekal, že nám ještě dají kabelku zdarma do prdele. Tak. Jo, tohle má zhruba tak dost kilo. Co to je? Tohle si můžu říct, ty koko, co jsem s tím udělal. No, funguje to dobře ta páčka, již kurva nevím vůbec na co je do prdele. Už si vím na co je, a teďka to asi nebudu moc. Já jsem mi pačku nějak zajebal, ale teďka to nedám zpátky, no super. Takže Mafoš výborně, jako vždycky vykoumal. Ani by si přečetl návod, tak tady už něco dělá, super, výborně, takhle se to má přesně dělat Mafoši. Každopádně ten povrch je takovej, je tužší než to ostatní. A tyhle ty strany jsou stejně tuhý jako ty strany té horní části. Každopádně tohle to asi nebude friendly family video. Já bych dělal nějaký friendly family video, bych si musel zbázit. A tady už máme ty. Tady je kurva kolotočů, tak jo, vybalím to tady na vás na kameru. Protože počkej, tou velkou bednu si dám do hajzlu, to je akorát překáží. No počkej, já si vlastně, mě teďka sere, že jsem tady na linu a bolí mě z toho kolena, tak já si tady odpočinu v té kartonové. Jo, to je mnohem lepší, dámy a páni, nakonec vám to můžu ukázat zblízka. Takže máme tady sadu šroubů a imbusák, co kurva dlouho potřebuju, protože já si vždycky koupím imbusák, co imbusák není, jsem to tady řešil s týpkem, jo. Koupím si v Bamaxu 3 imbusáky plus jeden další imbusák v nějakém jiném obchodě a nikdy to není imbusák. Já potřebuji totiž hexagonový imbusák, jo. Ten prostě tohle píčus, jo. Potřebuji to na kolo, potřeboval jsem toho dotáhnutí židle a tak dále a tak dále. A nikdy mi nedali ten pořádný imbusák, vždycky mi dali nějaké hrníkové sračky, co když pořádně zabředl a chci něco fakt utáhnout, jakože fakt normálně utáhnout, jo, ne že by to rvalo nějak přes sílu. A když chci něco normálně utáhnout, tak se to odjebe a už to nikdy nezadám. Hovn, za to jsem utratil milí dámy a páni 800. Jojda. Aha, to je obráceně. To mi připomíná jednu scénu s Barbosou. Je to jen běžná rutina. Ne, není to namazaný, můžu to vzít do ruky. Jo, tohle je jiný key, ty vole. Kdybych měl tady něco na testování, tak bych tady někoho takhle vzal, jako musím říct, že to dobrých 5 kg má, no. To je se těžší jak celý 2 poloviny tyhle židle do prdele. Takže to jdu trošku poklidit. Už bojí kolena. Já mám paní, vy to musíte vzít takhle, abyste měli dobrou trakci ruky a pak to tam prostě mrdnout nějakým způsobem. A mně to kurva nejde ve vzduchu, ale tak, už to jde. Já to tam mám fakt bez prdele mrdnout jenom takhle. To na ničem kurva nedrží, hoši. Dobře, tak asi se budu spolíhat na to, že se někdy nezvednu tak, že bych to odjebal a rozmrdal to křeslo, tak dobře, asi se to tam zatačí těch mých 180 kg, dobře. To se kejve jak hajzl. Doufám, že už se na to můžu sednout do piče. Aby se to tam pořádně zahákli. Tak, dobré.
Tak nejdřív mě psali, že to mám dát tyhle, pak zase, že to mám dát jiný, neuděláte si ze mě prdel, hoši. Hoši, ten návod mě normálně trolí. I don't get it. Takže dámy a páni, židle je postavená, nezbyl nám ani jeden, nic, ani jeden šroubeček, ani jedné šroubičky, matičky. A ta židle vypadá, dámy a pánové, připravte se na to, boom, vypadá to takhle sestavený. Takže, než to celý završíme, nebo respektive než se na to posadím, tak bych rád zveřejnil to, že nikdy jsem neseděl na podobný židle jako tohle. A zatím jsem seděl na buď kuchyňských židlích, nebo respektive na jídelních židlích, anebo na takových podobných sračkách jako tam to vlevo. Jo, nikdy jsem neměl pořádnou židli. Takže jsem opravdu zvědavý, jak to ohodnotím. Cože? Počkej, zapáčka, jo. Už můžu přeřadit, kurva. Jo, už to je. Dobrý, jak tohle tu pačku, ty vole. To je dobrý, vole. Dobrý. Ty vole. Hoši, tak v tom se sedí kurva dobře. Mě dokonce i ze strany je to tak parádní do prdele, hochu, já už začínám být pořádný youtuber. Král zamku. Mám židli. Takhle to je Mafošův unboxing a review na Mortello Liberty. A doufám, že si to líbilo. Pokud ne, dej dislike, pokud ano a chci si pořídit podobnou. Protože si myslím, že vzhledem k tomu, že je to taková... Dobře, není to úplně nejvíc budget židle, co si budeme říkat, skoro 4000 není úplně málo prachu, ale vzhledem k tomu, že DX Racer stojí nějakých 9, skoro 10 000, tak si myslím, že vzhledem k tomu, tohle je to fakt kurevská kvalita, je to zatím nejlepší židle, co jsem kdy měl. A je zatím nejdražší post, co jsem kdy měl, tak byla za 1000. Mimochodem, pokud si říkáš, tak tohle, jak už jsem nejspíš říkal, byla z konťáků, ležela vedle konťáků, čumnala tam na mě a my jsme si padli do oka. Každopádně teďka ji asi spálím nebo něco, ne, to neudělám. Protože kdyby náhodou se mě dojebala tohle židla, aspoň ať máme náhradní, ok? Takže tohle to bude, jo počkej, ještě si tady vyzkoušíme tyhle ty popruhyáše. Tyhle to je na tu prdel, jo? Vyzkoušíme. Jak to tam ale kurva dává, tyhle, já to fakt nechápu. I don't get it, hoši. Vole. Počkej, to je fakt jakože na tu prdel, jo? No tak to je píčovina. Tak tohle to určitě nebudu používat, hoši. Na tom se mi bude sedět ultrálně debilně. Nope. Každopádně tohle to teda budu využívat dneska jako kabelku nebo nějaký malý baťůžek. Assassin's Creed. Jo hoši, moc dobře se to budu hoši. Tak tohle, jestli nebudu využívat jako nový asasínský ten, tak už nevím co. Tohle je totálně asasínský backpack jak svině. Takže máte dvě věci za cenu jedný. Máte hustou židli, máte hustý backpack. Yeah! Pokud vy lidi z Mortella mě chcete nějak donatenout, nebo hele, udělal jsem vám v podstatě takový promo, takže pokud si tohle všimněte, hajzdy, dejte mi brachy. Tak jo, tohle to by bylo všechno. Ovšem ještě vlastně jedna věc. I'm in love with the kebab. I'm in love with the kebab. Dám si kurva další kebab. I'm in love with the kebab.